patří mezi nejvýznamnější autory Moravskoslezského kraje a také české literatury vůbec. Petr Bezruč narodil se 15. září 1867 v Opavě, v rodině, ve které hlavně jeho otec dbal na obrozenecké tradice a vlastenectví. Petr Bezruč je synem Antonína Vaška a Marie Vaškové, vlastním jménem tedy Petr Bezruč je Vladimír Vašek. Petr Bezruč sloužil pouze jako literární pseudonym. Jeho otec Antonín Vašek působil jako profesor na německém gymnáziu tady v Opavě. Jeho matka Marie byla ženou v domácnosti. Otec Antonín Vašek byl velkým buditelem českého národa a české literatury a díky tomu, že měl velké pročeské aktivity jak v české literatuře, tak vůbec v kultuře a umění, tak byla celá rodina nucena přestěhovat se do Brna, protože tady v silné německé Opavě jim vlastně to jeho působení činilo potíže. Takže Petr Bezruč se svou rodinou už v dětství musel přestěhovat do Brna, kde vlastně celou dobu vyrůstal a kde také studoval. Šel starý Magdon od Ostravy domů. V Bartovské hrndě večer se stavil, s rozbitou lebkou z ní vyletěl ven. Plakala Marička Magdonova. Vůz plný uhlí se v koleje zvrátil, pod vozem zhasla Magdonova vdova. Na starých hamrech pět vzlikalo sirot, nejstarší Mariška Magdonova. Po studiu na brněnském gymnáziu odchází Petr Bezruč do Prahy, aby ve stopách svého otce studoval českou filologii. Pobyt v hlavním městě ho ale příliš nenaplňoval a prožíval tady své rebelské období. Po smrti otce se jeho matka navíc dostala do finančních problémů. Bezruč tak po šestém semestru ukončil studia a vrátil se do Brna, aby své matce pomohl. Našel si tak práci na brněnské poště a stal se z něho poštovní úředník. Dá se říci, že vlastně tady tato životní cesta ho ovlivnila nejvíce, protože tím, že se stal poštovním úředníkem, tak byl v 91. roce, čili v roce 1891, poslán na poštu do Frýdku Místku a jakož je známo, tak ten frýdický pobyt ho vlastně ovlivnil pro tu jeho životní pout i literární dráhu naprosto nejvíce a nejzásadněji. Maričko, po straně ostré jsou skály. Podle nich kypí a utíká k Frýdku šumivá divoká Ostravice. Slyšíš ji? Rozumíš, děvucho z hor? Ta jeho literární dráha již počínala drobnými náčrty a drobnými prozaickými studiemi v 80. letech, čili v době, kdy byl ještě na gymnáziu a v době, kdy studoval v Praze. Málo se ví, že vydal prozaické čerty studie z Café Lustig. Tam vlastně na těchto studiích můžeme vidět, že opravdu je to člověk, který má dár vyprávění, je to člověk, který umí zacházet dobře s jazykem, nicméně tady toto dílko se nikdy nedostalo do základního kánonu české literatury. Poté samozřejmě pokračoval dále básnickou tvorbou, ale psal si spíš jen tak pro sebe a nikde neměl potřebu tu tvorbu publikovat až do 90. let, respektive až do období, kdy onemocněl. Chrlení krve a zpočátku špatné vyhlídky donutili básníka vypovídat se z pobytu v Beskydském kraji a začal psát básně, které dnes známe pod názvem Slezské písně. První báseň mu vyšla v roce 1899 v časopise. Rozjela se tak velká kampaň. Každý chtěl poznat básníka, který se svou nezaředitelnou tvorbou objevil jako blesk z čistého nebe. Přestože se sbírkou Slezské písně dostal mezi základní česká literární díla, odmítal se podílet na kulturním uměleckém životě. Opravdu byl spíše takovým starým bručounem, on sám sebe označoval za starého ještěra a ten symbol ještěra se objevuje velmi často i v jeho tvorbě nebo v jeho třeba dopise, kdy místo podpisu namaloval třeba ještěra a každý věděl, že to znamená Petra Bezruče. Když měl ten ještěr v ústech fajfku, znamenalo to, že má dobrou náladu, když ji tam neměl, tak ten dotyčník, který dopis dostal, tak okamžitě věděl, že je zlé a že Petr Bezruč je schvácen nějakou chorobou nebo že ho něco trápí. Petr Bezruč zemřel 17. února 1958 v Olomouci. Pohřben je na vlastní přání v rodné Opavě. Jeho význam pro ostravskou i pro národní literaturu je obrovský. Dílo má také mimořádný ohlas mezi výtvarnými a hudebními umělci. Památník Petra Bezruče a zároveň jeho rodný dům najdete na Ostrožné ulici v Opavě a je součástí Slezského zemského muzea. Slouží také jako literární archiv, který ukrývá pozůstalosti 85 spisovatelů Moravskoslezského kraje.